Halo? Je tady někdo? No, já jsem tady. Ale kde to jsem? Jo, co je tohle vlastně za místo? Mám ještě lepší otázku. Kdo jste vůbec vy? Na nic si nevzpomínám. Nepamatuju si ani jednu z vás. Nepamatuju si ani svoje vlastní jméno. Která pak z nás má vládu nad zrušícím ohněm? Která má ho na pohled? A která z nás dá vládne mocné síle větlí? Podle vlastních pravidel, pojď dál. No tak, to bude zase dobrý. A ty víš, kdo jsem? Konec dobrý, všechno dobré. No, to ne, nevím ani, kdo jsem já. Určitě jsme v dobré společnosti, teda doufám. Nepatříte náhodou k padouchům, že ne? Musí přece existovat způsob, jak si vzpomenout. Nesmíme s tím bojovat, něco mi říká, že musíme nechat vzpomínky plynout. Poddat se vzpomínkám, nechat je plynout. Cože to? Spolknul celého Fobose. I s botama. Nechtěl bych být u toho, až bude muset. Ta síla. Ta báječná síla. Je to to, v co si doufal, můj pane? Ještě víc. Proudí mi tělem. Moje síla a k tomu síla Fobose plus základní schopnosti bývalých strážkyň a Nerisy, to všechno ještě posílené srdcem Meridianu a srdcem Zambaly. Moje srdce je teď obrovské. Můj pane. O, má lásko. Je mi zlé. Fuj. Teď půjde všechno snadno. Srdce Kondrakarus se nedá získat silou. Ale když zničíme Auramery, pak už nebudou mít strážkyně žádnou moc. Pak můžeme všechny smést na hromadu. Pak už mě nikdo nezastaví. Zmocním se hlavního zdroje. Moci na zemi. Heatherfieldu. Spoléhám se hlavně na tebe, Mirando. Během krutých měsíců ve Fobosově vězení, kdy nás povstalci jen ponižovali, jsme jim všem přísahali krutou pomstu. Ale teď chci vědět, kdo další se přidá a slíbí oddanost lordu Cedricovi. Slibuji, můj pane. Rytíři pomsty si váží toho, když jejich služby někdo ocení. Kameňáku, písečáku, ukažte lordu Cedricovi, komu chcete být věrní. Rajtore, co to děláte? Utíkejte na zem a připravte svůj svět na válku. Ale Kaleb... O Meridian a Kondrakar jsme už takhle přišli, ale země nesmí padnout. Běž! Můj pane, co poroučíš teď? Musíme je zničit. Využij mou sílu a převezmi velení. Zničíš zrádce, zabiješ vězně, zničíš veškerý zdroj moci strážkyň. Jak si přeješ, můj pane? A já zničím svět země. To přísahá lord Cedric. Za malou chvíli je tady. Jo, a když pomyslím, jak je velký a pořádně naštvaný. Dost těžko to před lidmi utajíme. Seženu regenty, až začne ta bitva. Až začne bitva, chci, abyste něco udělali.
písečáku, teď! Blanky, můj! Rychle, mamka, pomáhat kousat Blank! Kousat pavučina, nekousat Blank! Tohle nechtěj. Ty víš, že to tak musí být. Ano, ale Vil, jestli se všechno zhroutí, budu stát vedle tebe. Já vím. Vždycky jsem měla s láskou hroznou smůlu. Poslyšte, Romeo a Julie. Za chvíli začne velká bitva. Jo, dobře. Udělám, co chceš, ale buď opatrná. A vy taky. Hele, začalo sněžit. Už ani nevím, kdy sněžilo naposledy. No, proč by to měly mít strážkyně jednoduché? Proste, převez mi velení a bez slitování! Bez slitování, paní! Chce se dostat k Auramerám. Strážkyně budou bezmocné. Běž, to zvládneme! Běžet za Kaleb! Poslyš, princezno, měl bych prosbu. Musím si půjčit tvého zpřízněné, je příjemného kocoura. A k čemu ti Napoleon bude? No, to je moc dobrá otázka, ale víš, já na ní... Jen si ho vem, pořád si sedá před televizi. Je čas na přeměnu, parťáci. No, tak povídejme to, jak hodně je to zlé. Hodně. Přímo uprostřed náměstí v Heatherfieldu. Když to regenti zvládnou, tak to nevadí. Tobě se to lehce řekne. Vždyť zničí moje nejoblíbenější obchody. Ani náhodou, Will, neuteču před bitvou. Mete, prosím, na zemi zatím nic netuší a musí to tak zůstat. Žít dvojí život je pěkná břina. Ale tady doma bychom chtěli vést normální život. I kdybychom vyhráli, jestli se o Cedricovi dozvědí. Tak už nikdy nebude nic na světě normální, už to chápu. Co potřebujete? Potřebujeme, aby regenti vytvořili z celého Heatherfieldu jeden velký magický kruh. My uvidíme, co se děje, ale lidi kolem uvidí něco, z čeho se nezblázní hrůzou. V pořádku, pokračujte. Podle mě je ta velká televize další nesmysl. Bude to tady samá bouračka. Pozor! Dále bacha, troubo! Silo, zastav! Jen se nebojte, pane, toho kluka bych nesrazil. Nejde o kluka, podívej. Ta televize, jo, takovouhle bych jednou chtěl mít doma. Hodně zvláštní pořad. Ano, moc zvláštní. Holky s křídlama v boji s velkým hadem. Co si nevymyslí příště? Takže zpátky do institutu? Ne, tohle bych chtěl vidět. Opravdu už nic lepšího nedokážete. Vůbec to nezabírá, dokáže se naší moci vyrovnat a překonat ji. A vůbec mu nevadí, jak je to nebezpečné a komu přitom ublíží. Hele! Tome, ahoj, jak se máš? Mami! Tati! Docela to ujde, a ty? Už to neudržím. Už to neudržím. Kde to jsme? Co se to děje? To my nevíme. Ať je to cokoliv, nebude to dobré. Kaleb, Julien a strážkyně potřebují pomoc. Helinor, pomoz Elion ve spojení s Taraní. Pokusím se, ale musíme... Spolupracovat, ano, to víme. Auramer.
Emily, zdroj vší moci strážky. Stůj, příšero. Já jsem ochránkyně Auramer a nedopustím, abys... Kaleb! Masíčko procházeč, moje pochod. Blanklíp vypadat než chutnat. Ale můj draj Cedric by se zlobil, že při práci jím. Není to snad... Vance, Michael, Justin. Je, a já vypadám tak hrozně. Co pak je teď hlavní? Ano, to je pravda. Vždyť on nás ani nevidí. No tak, poslední rána, porazíme ho. Vance? Cedric, udeříme na něj vší silou. A teď zůstanou strážkyně bezmocné. Země procházejší. A škrivka nikdy nebojovat o kousek žvanec? Jupí! Tuhle zábavu si přece nenechám ujít. Tarany, slyšíš mě? Tarany. Tarany, co se to děje? Elion? Teď nemám čas. To ani nemusíš mít, Tarany, tady Halinor. Otevři svou mysl a my pocítíme, co se děje. Je to horší, než jsme čekali. Cedric má mnohem větší moc než strážkyně, ale ještě stále ji neumí ovládat. Ještě máme šanci. A tohle mám zrovna tobě věřit? A zrovna teď? Docela jistě nechce, aby ten had zvítězil. Takže napoj i ostatní a poslouchej. Jsme propojené. Skvěle, vzpomeňte si na náš souboj ve snech. Tam jste také svou moc jen nepoužívali, vy jste se stali mocí. Spojili jsme se přece s duší čtyř draků samotné Xinying. Tak počkat moment, to byl přece jen sen? Spíš noční můra. Porovnání s tímhle? Musíme něco udělat. Soustřeďte se, strážkyně, sáhněte na samotné dno své moci, najděte v sobě draka. Spojení strážkyň! Voda! Země! Oheň! Vzduch! Quint Essence! Proměnili se, ale už je vůbec neslyším, jejich myšlenky slábnou. Jejich moc je teď na vrcholu. Stali se něčím více než bytostí. A méně. Můžeme jim pomoci. Cedric přece svou moc čerpá ze síly mé hole. Když načerpáme její moc zevnitř... Tak mu nadlouho pořádně znepříjemníme zažívání. To je ono! Drakeu? Viděl jsem strážky, jak hází bleskem. Za pokus to stálo. Fuj, a já myslel, že procházeč smrdí. Bude hostina. Pořád mám sílu.
Dokázali to, porazili ho. A naše vězení popraskalo. Propojte se. Když se dáme dohromady, tak dokážeme uniknout. Hlupačky. Co pak si vážně mysleli, že bych to vzdala? Na nouzový plán všechno vyšlo skvěle. V téhle podobě už nemáte dostatek vůle mi odporovat. Stanete se jen mými loutkami a budete pro mě dobývat. Tohle ti nikdy neprojde. Ale projde. Kondrakar mi padl k nohám po pár minutách a Meridian se ani nebránil. Všechny světy do jednoho padnou. Jeden po druhém mi vydají svá srdce. Dokonce i země se vším svým uměním nebude mít na vybranou a uzná Nerissu za svou královnu. Nikdy jsem o tobě nepochyboval. To ty jsi vnesla do vesmíru pořádek. V několika bitvách jsi ukončila celou válku. Jsem na tebe hrdý, mami. Tak jako vždycky si Nerissa místo harmonie vybrala moc. A proto zůstala v pasti a my jsme se dostali na svobodu. A z pasti se stalo její vězení. Nezbylo jí nic, než jenom sny o vítězství. Doufám, že ve své fantazii bude dlouho šťastná. Jen ještě otázka. Co uděláme s nimi? Will, jenom běž, magický kruh udržíme i sami. Cornelie, prosím. Irmo, vzbuď se. Prober se, vnučko. Tak počkat, je to moje vnučka. Proč se nemůžou vrátit? Proměnili se a vzdali se lidskosti. Ztratili sami sebe. Mohou se vrátit. Jen zapomněli na to, že by měli. Splynuli jsme z draky. A popálili se. Takže tohle teď z nás zbylo? Já chci být zase člověk. A cože to je člověk? A kde ho chcete hledat? Will, prosím, vrať se mi. Irmo! Torady, Cornelie! Heilin! Pojďte za hlasy. Pojďte za mnou. Mete! Tak fajn. Tenhle trik na mě už nikdy neskoušej. Tak a je po všem. Ale bylo k tomu zapotřebí všech kolem nás. Spolupráce. Harmonie. Jasně, díky tomu jsme se zase proměnili a vlastně i vyhráli. Společně jsme trochu uklidili a regenti pak rozpustili magický kruh. Škody v centru města všichni svedli na sněhovou bouřku. Nedávalo to smysl, ale lidi věří, čemu chtějí. Tak například Nerissa. Zůstane se svým Julianem. A otec se synem se snad jednou smíří se vším, co jim provedl. Mezitím jsme všechny padouchy zavřeli zpátky tam, kam patří. Elion se s celou svou silou vrátila na trůn Meridianu. Je obklopená lidmi, kterým může věřit, včetně Rajtora. Ten konečně našel vládce, který si jeho oddanost zaslouží. Pro všechny to byl tak trochu nový začátek. Rada Kondrakaru se probudila z kletby. Královna Kadma vrátila srdce na Zambalu, ale vzdala se trůnu a vrátila se k obyčejnému životu na zemi. A spokojený duch Kesidy se také mohl vrátit. Jan Lin představila rodině své dávno ztracené dvojče Miru. A my ostatní jsme se pokusili dostat zase do normálu. Zabralo nám to celé pololetní prázdniny, ale když zase začala škola, myslím, že jsme byli připravené.
dívky, tak dívky. Ráda bych vám teď představila vašeho nového učitele. To je profesor Rafael Silla. Velmi se těším na to, až vaši pětici lépe poznám. Jo, všechno je zase v normálu. Pro Jetex vyrobila DV agentura SRO v roce 2007.